chystáme se na naši další hnusnou hroznou výpravu, o které se budeme bát, tedy bojí se. Takže to je můj kamarád, který mě nenechá ve štychu, protože já sama na záchod nepůjdu. Pojď. Jdeme, já se bojím. A ještě si naposledy se podívám na toho kripla kadlčíka a zrovna ho tam můžete vidět, toho kadlčíka, a jdeme. Bojíš se tedy, já se bojím. Když to dopadne špatně, když můžeme. Já se bojím ušího. Chápete to, lidi? No nic. Naposledy si natočíme tady na stěnku. Ježiši, toto byli mý kámoši. To byl popán. To mě co, letěla si vezmu, abych ho mohla udusit. Ahoj, ahoj lidi. Rozluďte s nimi. Ahoj. Ahoj, já se bojím. Pojď. Je tam někdo tady? Bojíš se taky podívat? Bojím. Pozor! Teď je popáč, já to bojím, popáč. A to je mrtvý, z toho jsme minulé třetí už krtili. Další báli přišla, bojím. Strašně. Kdo to byl? Terezo! Já jsem se lekla. Utíkej. Zachraň se. Je to dobré. Tak zase příště. Tak ahoj.